Chlapi, konec srandy. Házíme míče. Jdem. Nejdůležitější je základní pozice. Bedra i ramena jsou opřený... Já chtěl jenom říct, aby se... Ne! Ne, nic takovýho. A oba lepší, když půjdeš trošku... Nepřerušujte mě, ta základní pozice je základ úspěchu. Míč na hrudník a trčím vpřed. Jasný? Tak jedem. Kluci, co to bylo jako? Jsme to chtěli říct. My totiž nikdy neminem. Počkej, a kolik jsme teda hodili? Nebylo zas tak špatný, ne? Kam šel? Asi se odebírá domů. Ty ale nikam nechoď a nezapomeň odebírat tenhle kanál. Check it now, yeah.